Why did you not listen? Yeah, please let us go. Let's go to him. Doufej, co jde na Lenka. Já si, ty vole, před Betozone, 30. prvního. Dávej pozor na cestu, vole. Tady. No, přesně tady. Nejstarší díl série Call of Duty se dočkal podle dobe svého oživení, která se na svá bedra vzal tým Neofaj. Tak se na to budeme podívat. Yeah, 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 yeah. Ale jmenuji se neudělal. Vlastně je to kakusovní, všichni ho znáte. Jirko, první otázka, jak probíhá Lenka? No, s průběhem jsem zatím spokojený, teda až na ten časový zkus, který tam je zejména kvůli tomu, že vlastně jsou ty Windows 7, že to hráček kopuje pak Master, no, tak uvidíme, snad to bude dobrý, je tam tak dvouhodinový zpoždění. Jo, takže očekávám, že jste si s tím poprali a Lenka pokračuje, jak by měla. Kdy očekáváš konec? No, konec, no, tak vzhledem k tomu zpoždění, tak kolem té 10. 11. hodiny, snad to bude dřív, no, ale nikdo neví. Jo, i když jsme sice v půlce, tak bych se tě zeptal, jestli jsi nějak spokojený s Lenkou, s účastí, s lidma a tak dále. Mně přijde osobně, že ta Call of Duty jedna komunita je taková sevřenější, že je tu méně lidí a že jsou ty staré propojenější, dejme tomu. Jak to vidíš? No určitě je ta komunita smelenější, je to prostě takový lepší, no. Není to prostě žádný dětka, je to vlastně všechno, je to ten old school a zatím jsem spokojený jak s lidma, tak i s těma hráči, a prostě nejsou žádný výraznější konflikty, tak je to zatím super. Jistě, a ještě poslední otázka, zeptám se tě. Jestli plánuješ nějakou další akci, jestli ta to bude mít úspěch, jestli budete plánovat třeba s Kazdym nebo ve spolupráci s někým jiným jinou akci. No, tak určitě je naplánovaná nějaká ta Call of Duty 2 Lenka, nebo zkusíme ve 4, uvidíme, no. Jako všechno je to ve fázi testování a nějakého výběru, ale snad něco určitě bude. Tak to byl kaktusovník a já mu děkuju. No, jasné. Děkuju taky. Kazdy, teď ti položím důležitou otázku, jelikož má být nový díl Call of Duty. Tak bych se tě zeptal, poslouchej pozorně, jak bys hodnotil jednotlivé komunity těchto her, co se týče COD, jedničky, dvojky, čtyřky? No, komunity to je určitě záludná otázka, ale vezmu to od Call of Duty 1. O Call of Duty 1 po této lance jsem úplně změnil názor a jsem velmi spokojený, hlavně s věky hráči, protože to hraje opravdový old school. Call of Duty 2, no jak jako dobrá hra, ale víte co, no, jak už taky rakují ty děti a už je to horší, no a Call of Duty 4, jako, jak dá se to, když se někam člověk chce ostavit, doporučuji Call of Duty 4. Tak díky, teď se zeptám, ke které vlastně, k kterému dílu by ses přiklonil ty, protože vlastně teď se to tak nějak bude dělit, nebo kam by ses ty nasměroval? Já bych se nasměroval jednoznačně ke Call of Duty 2, tato hra je opravdu o skillu. Přesně tak, takže to s tebou souhlasím. Každopádně děkuji ti za tento krátký rozhovor a přeju ti mnoho štěstí v pokračování Lenky a v budoucnu. Ano, ano, já taky přeji hodně štěstí a opravdu vám fandím. Děkuji. Mikrofonu vítám Michala Pačese, který hraje za tým. Jak můžete vidět, je suba. Vy jste odpovědní skupina, takže vlastně máte za sebou kolik zápasů? Teďka jsme odehrali první. První, takže je názorně vidět, že je velký zkus. Nicméně vás se zeptám, jak to vidíte ze skupiny nejdřív? Já myslím, že postoupíme, no. A ještě celkově, jak bys to typoval? Myslím, že to je dobře rozhozený všechno, ten turnaj. Je dobře, že to je vůbec. A celkový vaše umístění? Snad vyhrajeme. Dobře, tak já děkuji za rozhovor. Takže já u mikrofonu vítám Petra Koeniga, znáte mě pod nickem Hektik. Jistě, je tady na Call of Duty 1 lance, hraje za tým Few Gamers, kteří postoupili ze skupiny. Teď se zaměřím na tu Lanku, teď jak probíhá, můžeš mi říct, jaký byl postup váš ze skupiny? No tak my jsme jeli s tím, že naši soupeři jako jsou hratelní všichni, že se jako postup budeme mít jistý, když po druhém zápase jsme byli tak trošičku jako vynervovaný, protože jsme hráli mapu, kterou jsme i jako, my jsme hráli předtím nějaký zápasy, ještě jsem hrál s klukama, tak jsme to trénovali.
a moc nám ten mobil nešel, ale i přesto musím říct, že mě soupeř teda hodně vynervoval, protože oni seděli za námi, nebo seděli prostě blízko nás a soupeř nám viděl, koukal do monitoru, protože mi to pak říkal někdo, kdo se na ně díval. Takže prostě hodně mě to jako naštvalo, že takhle hraje někdo nefér. Ale každopádně neříkám, že nehráli špatně, hráli dobře a prostě jsme asi to trošku podcenili, ale nakonec jsme postoupili a doufám, že to se dostaneme až do finále. No. Takže určitě ohledně toho koukání jakoby do monitoru je to velký problém, takhle lanek, s tím se bohužel nedá nic dělat, vždycky se sejdou dva týmy, které jsou z jedné skupiny a jsou blízko u sebe a bohužel s tím se nedá nic dělat, to přeskočíme, takže říkal jsi, že to vidíš na to finále. Tuším, že by si svěřil i na výhru, rozhodně jako Few Gamers patříte mezi šavý favority. No takhle, já jsem co do jedničku nehrál tak rok, takže já se v té scéně teďko moc nepohybuju a moc nevím, kdo jak hraje, ale vím, že když před rokem jsem proti tady těm klukům hrál, tak vím, že nebyli úplně špatní, že hráli dobře, tak jsem si řekl, tak proč ne, jak s nima pojedu, tak to zkusím a tak já myslím, že tak to top 3 by to mohlo být, no. Takže Exi, mohl bys mi přijde říct, co se tady koná? Tak teď se koná právě turnaj ve stolním fotbálku 2v2. Tak zúčastnilo se 9 týmů, možná nám jeden odpad, ale myslím, že to je nějaký zkazí, jako nebo neuvede, kolik je turnaj. Hraješ tady? Jo, jasně, já tady hraju. Ano. Já hraju. Já hraju. Ano. Já jsem zmaštěná, nechci. No, nehraju tady. Hraješ tady? Ano. Ne. Občas. No, ne, já jsem mnou nejmovej hráč. A líbí se ti tady? Jo, je to super. Jistě. Jo, taky. Líbí. Určitě. Jo, líbí. Jo, určitě, v pohodě. Jo, to je agent. Jo, pecká místo. Přijdeš na další lanku? No, jestli nějaká bude, určitě. Samozřejmě. No, když bude, tak určitě. Přijedu. Samozřejmě. No, jasný. No, to asi jo. On má pak přizdívku. Jako já nevím, jestli bude vůbec. A, asi jo, určitě. Tak já tady mám vedle sebe dva kluky, kteří se sem přišel podívat. Tak jaký máš pocity z lanky? No, je to nuda. Mám žízeň, já chci už domů, ale jsou tady docela dobrý lidi, jak dá se to přežít, no. A co mi povíš ty? Já vím, tak je tady hodně lidí, už je docela dobrá, je tu zábava, až nějaký zevlingy tady, no, jak se to dá. Jak byste ohodnotil lanku jednička od čtyřky? No, ale jednice strašně se kempí, nebaví mě se na to dívat vůbec. Hlavně nehraju, takže tady fakt je to špatný, jako takhle nějak si představuju peklo, no. Čtyřka je lepší podle mě, no, hra. Ale jako, ať si každý hraje, co chce. Jo, čtyřka, to je určitě lepší. A co bys řekl ty k tomu? Tak, jednička je taková nepropracovaná, zdá se mi to jenom čistě o kempu a čtyřka má lepší detaily a to lepší se na to dívat, takový záživnější, no. Jinak, to je asi všechno. Tak jo, já vám děkuju za rozhovor a mějte se. Díky taky. A jo, čus. Takže u mikrofonu mám od Tudeňka, všichni ho znáte určitě pod nickem Otík, je to majitel Snoopy a jak to bývá pravidlem, tak Snoopy tady mají na českých lankách zástupce a výjimka to není ani tady. Zeptal bych se, jak to vidíte jako na šance vašeho týmu? Tak určitě top 3. Top 3, takže dá se říct, že Snoopy vlastně patří ve všech sériích Call of Duty na špici.
Můžu se ptat, čím to je, že máte tak úspěšné sekce? Skvělý zázemí, nebo čím to tak, že takhle máte, jak úspěšný? Tak určitě asi to bude tím zázemím, že ty lidi prostě, už tady jsme nějakou dobu a vědí, co od nás můžou čekat. Mám dobrý kluky okolo sebe, který vědí, co mají dělat, dělají to dobře, za to jim díky. A určitě tak naši partneři, bez kterých bychom se asi neodešli, podporou nás plně, takže asi proto. Jo, vždycky tu máme na rozhovor nějaký hráče, sekce, cokoliv, ale vlastně vy jste taková výjimka, protože jste majitel, tak bych chtěl vidět váš pohled, protože vždycky tu máme nějak pohled hráče, co jim nabízí sekce, respektive klan, a takhle, a jak byste to viděl vy, jestli vám dělá velký potíže takhle financovat, vlastně to financujete vy, nebo takhle od sponzorů, celý takhle řídit snupy, dá o to hodně práce? Tak práce to určitě dá, asi jako řídit cokoliv jiného. Stačí být prostě dobrý manažer, umět si poradit ve svízelných situacích, ať je to s tou sekcí, která má prostě nějaký problém, ať to finanční, nebo nějaký hardware, nebo prostě software, originální hra, takové věci. Dokázat si poradit, sehnat a zasponzorovat. Nevím, finančně asi náročný to je, samozřejmě jak pro koho, pro mě. Dobrý den. Na levo ode mě chodí Paradox. Jsem velice rád, že tady kluci ze Suby, omlouvám se, vám dorazili. Proč jste tady vlastně? Je to tady, no. Tak jenom se podívám, tady teďka zase pár lidí, který jsme neviděli dlouho. A tady, no, podívat se taky na hru, kterou už vlastně jsme nehráli pár let, takže asi dát. Přijde taky měla jako zkouknout tu jedničku, kterou jsem taky nedělal tak x let. To. A taky tady, podívat se na starý známý, mám tady určitě, který jsem kdysi zakládal. Hráli jsme spolu hodně dlouho, už jsme byli 4-5 let zpátky, protože jsme to hráli a to měla to. Vaši poslední otázku se vám zeptal, jestli jste šli teď do britského kanu, takže se to jmenovat? Power Gaming. Power Gaming, říkáte, že je to postup na novou úroveň. Slyšel jsem, nebo psalo se, že jsou tam bohatí manažeři, kteří se o vás postarají. Nabídli vám už něco, nebo dokázali vám to, že se o vás budou pěkně starat? No, já nevím, tak zatím jsme požádali teďka na VGTčko, tak nám všem vyhověli a tak zatím ta podpora je. Taky jsem slyšel, že se účastníte I38 manky, Brita. No, to ještě není jistý, záleží, jestli Mazi stihne udělat vízum, jelikož se Mazi k tomu nějak moc nemá, tak uvidíme, jestli se budeme účastnit. Jo. Tak jo, tak já obou klukům tady děkuju a doufám, že budou mít hodně štěstí v jejich novém multiklanu. Pusu, Kingu, vypadáš tak úplně, padá taky, tak mi dejte pusu na to až. Pojďte! Jeden, vole! Zablašen Discord, jeden! Pojďte to srovnat, mám tady kolem sebe parčičku esobáku a zeptám se nehrajícího kapitána Rexe, jak bys hodnotil zatím průběh akce a s jakými cíly jste se měli? Takže cíle byly jediný. Zúčastnit se a pokusit se vyhrát v barvách Esuby a splatit prostě jejich důvěru, kterou nás dávají. Sponzoringem a serverem a jak se nás starají hlavně Dublák a Skop. Se ptám, jak dlouho spolu hrajete takhle pospolu? Tak tahle ta partička v základu začala v roce 2005 jako Dark Brotherhood alias DBčka a rok a půl už hájíme barvy Esuby a ze základu je tady vlastně ještě Max, tečka, přidal se Slave s Axem a poslední skládanka je je pačes. Teď je poslední otázka, klasická, nějaký plány do budoucna? No, jediný plány jsou, jsem tam si hrát Call of Duty, bavit se tím a pokud možno něco ještě vyhrát, že jo. Buď u nás, nebo na Klambázi, nebo prostě ve světě. Protože já díky za rozhovor budu teda popci hodně štěstí do toho finálka, jestli budete do jeho. Ježiš, teď jsem se tam zamotal, takže hodně štěstí všem teda a jestli něco chci vzkázat vašim divákům nebo fanouškům. No. Tak Call of Duty jenom hrát, tak to tak berte a nikdy se vyhraje, nikdy se prohraje a Suba je nejlepší prostě. Vždy teď zkusím teda, co by zkázal ještě ostatní hráči. Drop your weapons.
Rest in peace. Ne. A cože, já se tě neposlouchal, co to? Nehaxujte, takhle. Skins and Punks United. A buďte dobří, ty vole. Že díky všem. Dobře, jedem uši. 17 sekund, 17 sekund. Jsi na tu Bčko, ty vodní. Plentuju si na Bčko. Plentuj. Ne! Tak turnaj nám vyvrcholil až do konce. Vítězem se stal Esuba, tak trošku už rutinní, ať už je to jednička, dvojka, čtyřka. Je to překvapení pro tebe? No, kluci, očekávalo se od nich, že vyhrajou, ale měli to docela natěsno teď, hlavně to finále, třeba tam soupeř stáhnul 10-10, ale zahráli hezky a zaslouží si to. Jo, takže Esuba opět vítězí a ještě se zeptám ohledně Call of Duty jedničky, protože víme, že to není moc podporovaná scéna a naposled, co jsem slyšel, tak byla Lanka v Maďarsku někdy v dubnu, na které byla Esuba a vyhrála. To bylo dobrý. A jestli je nějaká další plánovaná LAN akce v co jedničce, ať už v tuzemském prostředí nebo někde v zahraničí? Popravdě si na žádnou nespomínám, co kluci se většinou zmiňují, protože nestíháme sledovat všechno, tak zatím nic neřekli, takže uvidíme. Když se něco naskytne, třeba to Maďarsko bylo super zase, tak určitě někam pojedeme. Dobře, tak já děkuji Nudovi za rozhovor a ještě jednou gratulujeme sobě. Díky. Na třetím místě se umístil Neofight Intel. Jsem potom. Jak jste to Na druhém místě se umístil klan CrewSK, tudíž gratulujeme a děkujeme za účast. Tak dnešní Call of Duty 1 LAN turnaj vyhrává očekávaně ambiciozní tým Esuba, takže gratulujeme a děkujeme za účast. Kluci, co se vám stalo? Ty vole, ty vole, tohle je náš konec. A tím také končí, co jde na Neofatlanka. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate to tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might hurt me. Diamonds are forever. Throw your diamonds in the sky if you feel the vibe. The rock is still alive every time I rhyme. Good morning, this ain't Vietnam still. People lose hands, slaves aren't for real. Little was known in Sierra Leone. Look at how we compare to the diamonds we own. When I speak of diamonds, I ain't talking about the ones to be blown. I'm talking about Rockefeller, my home. Po této zkušenosti a po této lance Call of Duty je na nejlepší. Tak umějte, tak Call of Duty, nejděte do prv.